přivolaná jednotka na místě a jak se s těmito výtržníky poradí. Z levé strany první vůz pořádkové jednotky. Je vidět, že výtržníkům se to nelíbí, ale můžeme vysvětlovat jedno družstvo, které se staví do speciální formace, tak aby bylo schopné efektivně řešit zákrok. Co jako, máme ty to skupinu nebo tam tu skupinu? Mám tu skupinu, dělám to hned. Díkujeme, my se odpustíme. Policisté dávají výzvy podle zákona, aby upozornili výtržníky, že mají zanechat protiprávního jednání, jinak bude použito donucovacích prostředků. No, tady vidíme, že výtržníci nedbají výzev, dokonce napadají vozidlo zápalnou láví, která naštěstí nezačala hořet. Policie na to reaguje střelbou z granátometu a rozežené skupinu výtržníků případně zadrží ty, kteří se dopouštějí protiprávního jednání. Vidíme, že se podařilo jednoho útočníka zadržet, ovšem skupina je dost početná a proto si policisté budou muset přivolat posily. Někteří jede, každý by na ně normálně naběhl. Opět došlo k použití na tání munice, aby byl pacifikován pachatel protiprávního jednání. Tak a z druhé strany přijíždí posily, protože jedno družstvo není schopné zvládnout tuto skupinu, je příliš agresivní, tím přijela na pomoc z druhé strany další vozidlo s další skupinou policistů SPV. No my oni potřebují ten prostor na ústu. Teď by již policisté měli v dostatečném postu, aby byli schopni skupinu eliminovat, případně zadržet další pachatele a skupinu rozehnat a vyhnat z tohoto prostoru. Tady dochází k použití tak a teď došlo k použití zásahových výbušek, které naruší pozornost těchto pachatelů a skupina byla rozehnána a policistům se podařilo zajistit a obnovit veřejný pořádek. V reálné situaci...